ministrině, majitel školy, úkolní makáče. Vítám vás, bohle specialové. Ale co hra vás osobně poznávám. Já vás taky. Dobrý den. Dobrý den. Paní ministrině, na činíš ta úplně zvodě peke. Dobrý den, těší mě. Dobrý den. Pokud jste na čeho vyzdrání, pokud ještě pánek. Dobrý den, těší mě. Těší mě. Dobrý den. Ministrině zasudci. Těší mě. Dobrý den. Tak já bych zdůraznila, že se jedná opravdu o jedinečnou vojenskou střední školu v České republice v Moravské Třebové. Já jsem velmi ráda, že jsem se rozhodla tuto školu navštívit v podstatě hned 5 týdnů poté, co jsem ve funkci ministryně obrany. Přesvědčila jsem se o tom, že ty obory, které zde jsou, to znamená jednak vojenské liceum, následně elektrotechnika, jsou velice důležité. Samozřejmě jsme se bavili s panem ředitelem o dalších oborech, například strojírenství, protože ta poptávka ze strany armády České republiky je. Viděla jsem spoustu studentů, vedla jsem s nimi debatu, navštívila jsem jejich tělocvičny, jejich učebny, vyzkoušela jsem si je z angličtiny. Musím říct, že nikdo nepropadl, byla jsem nadšená, angličtina na velice vysoké úrovni. No a co si odvážím? Odvážím si to, že vojenská střední škola má moji podporu a samozřejmě do dalších let jsem ochotna se bavit o tom, jestli se někde nerozrosteme formou tříd v nějakých krajích, ale opravdu tam, kde je to potřeba, a jsem ochotná například i právě ty některé další třídy v různých krajích dát do koncepce vzdělávání armády České republiky. Myslím si, že to je potřeba. Já jsem všem studentům, kterých tam bylo možná asi 200-250, sdělila, že jsem velmi ráda, že se rozhodli pro tuto naší vojenskou střední školu a snažila jsem se je motivovat, aby u nás zůstali a aby nastoupili do armády České republiky po absolvování této školy. Takže první věc, kterou chci na té obraně nastavit, je opravdu plánování. A to plánování nebudou dělat úředníci obrany. To jsou úředníci. To bude dělat generální štáb. Máme 34 generálů, tak já očekávám, že toho schopní jsou, aby si, jak si zjistili ty potřeby, od posledního vojáka na těch útvarech. Proto objíždím posádky, proto je objíždím sama, jako překvapení, protože sami si určitě dokážete představit, že když já přijedu se zástupci 40 lidí okolo mě, tak mi nikdo neřekne pravdu. Když tam přijedu sama, tak se to pravdu dozvím. Takže děkuji moc krát za návštěvu. Ha ha ha!